Lidi, já vás vítám u mého kanálu. A já jsem hostem Sara. Ano. No vlastně jsme trochu hostem toto. Ona je mým hostem a já jsem jejím hostem víceméně. A začneme totiž tamto video na oba dva kanály. Většinou se bude stávat, kanály. A ty čudrši se mě. Tak jako je to pravda, vole. A dneska to budou otázky. No nic. Takže jdeme na první otázku. Takže čekaj. Nastup pro telefon. První otázku ty. Takže něco ona. No. Tak třeba nejulubenější písnička, no prostě nějak týden nebo jo, jak je to. Ještě jsi opravdu svobodný být, musíš být pirát. Jo, já budu být, já už si mám hodně v posádce svý, takže už tisíce nebo zrství. Jsem velký pirát. Tak. Jo, kdyby něco zítra mám narozeniny, jo. Jako nevím, kde to vydá ona, já to chci vydat hned, jo. Potom, jo. A ještě na rozdíl od ní si tam dám i hudbu, jo? Já to nepotřebuji. Já tam dávám i hudbu. Já to nepotřebuji. Já tam dávám hudbu stejně jako Jirka Král. Já mám to ještě. Já mám teda. Ne, teďka ne. Sáro. Já mám pustím kousek, neboj. No vole, pět minut. Ne, pět minut. Ale je ti jasný, že my nemáme, vole, 10 let na to. Ten vážený čokoládu. Ne, nech to tam k narozeninám. Od babičky. Teďka dostal, jo? K narozeninám a to to prostě vidíte. To je ono. Tady. Medvědice. Medvíďáko. Máš ještě vedlejší kameru. A to už říkám. Takže se běhá moje písnička. Můžu se nějak uvědnout? Jasně, že jo. A já jsem dostala na bojách, nějak takhle. Já jsem tam obojeku, jak takhle se... To nejde, vole, to se jíba lidí, vole, lízová prsta. Tak jo. Další otázka, jo? Kolik nám je let? No mě asi ne. No a vlastně počkat. Já to vlastně, mě je vlastně 12. Já to spíš videa přesně na ty narozeniny. Takže ty narozeniny video. Takže vlastně... No jsem dostal k narozeninám, kurva. Já si taky dávám tak, že se dostávám k narozeninám. Třeba můj dort. To se nepočítá, píčo. Já chci jenom říct, máš pokoj. Tady máš, vole, a dej mi pokoj. Ty už dostaneš. Tak jo, je už vlastně 12. A takže byl 13 na rozumě. A nic. Teďte už jim otázku ty. No, máme mozek? Jaký je váš nejtrapnější zážitek? Říkej. Ty, dále mají, nefakt říkej, musíme to říct, ale podle pravdy všechno. To jo? Já nemám asi žádný věc. Prostě nějakou trapnou, co si pamatuješ. Nemám. Já nemám žádnou trapnou. Tě zabiju, ty svině, nebo stále. Kurva! Vole. Tak jo, jo, prostě. Když se představte, ano, že jdete, plaváte si jen tak v bazénu, nějakou, kde je prostě plno lidí, skočíte a najednou tak vylezete, jdete na ryku a pak zjistíte, že jste prošli úplně své koupaliště a nahý.
tak jsem si skočil a ty trenky mi tam vole zůstaly, takže já jsem vole vzal křídílko, tak jsem se vole, tak jsem si jednu sousila před ptáka, vole, druhý vole na díru na prdeli, tak jsem vole skočil do vody, půl vodu sousila na to. Teďka říkám já, veď? Jo. Už se otočíme. Už tam má 5 minut. Ještě jednu otázku. Teď. Jo, ty pič. Jaký je váš nejoblíbenější předmět? To šumíš na mě? Říkej první ty. Co mám kurva dělat? To se jak prdě. Co ty mi děláš prdě? Ona tady mám prostě vyšplenou pusu prostě. To si takový. To mě jako dáš pusty nebo co? Vole. Třeba se žer, ty vole. Tak říkej. Já už tak musím. První tip. Líbí to tam s těma brýlema. Nejsi náhodou pan Rapkač? To musíš skrýt. Říkal jsem. Když budu mě se odběrat, už jsem dávno do dalšího videa, už jsem dávno viděl. A vole, 3 videa. Tak víš je? Tak u mě to je asi hudebka, druhá je výtvarka a třetí. Kdyby tam nebyl tak křemenová, tak docela dobrý, ale já... Víš o tom, že víš o tom, že příjmení a Maja tam to říká přesně? Neva. To je taky Jirka Král, taky vole. To je třeba jako kdyby gamer rovnou vole, že jako svoje jméno, vole. Vole. Michal znovu... Vůbec neznám jeho jméno. Já fakt vole, znám jeho jméno, protože mi nevěřte, mě to uprdělé a taky znám, jak vypadá. Tak je. Než toho, to je můj kanál. Já vím. Takže mi tady se sem dát ostudu. Ostudu si děláš už lidi s obličejem. Krásně všichni raptoři a raptošky pod mým videem budete vlastně to, takže tam se rozloučím a moje video ještě někdo chvilku teda bezhledeš, musím říct ještě jednu věc, může, tak jo, kurva, tak to bychom měli, zapnul jsem mi kameru, že on mě furt popsal ty svoje pašmáty, ty držíte, já, Anton, Anton, ale nevím pokud. Jde prdele. Víš, že jsem na sebe brýle? Jo. Víš, že kolik stály? To mě jako hladíš? To nohou ty šuně? Ne, předvádím tě. Dobrý, to bychom měli. No nic, takže vlastně... Kurva! Dobrý. No že já bych... Mluvíte mě? Já musím někoho zabít. Pacenty! Pacenty, vole! Klik ty video, vole! Neeeee!
nebyl čistý, já jsem tu kameru musel zrovna zapnout. Kurva! Hej, pokoj. Takže v jejich i v mých komentářích vlastně můžete hlasovat. Kurva, vole. Jak se tam mám teda jmenovat? Nech to. Jedničku si jsem teda nechat jméno pan Raptoš. Dvojku. Jestli chcete mít cáru, tak to ti nechci udělat video. Ne. Napište když jsem do komentářů teda dvojku, jestli byste chtěli, abych se jmenoval Muffin221, jak jsem začínal. A nebo abych se jmenoval vlastně teďka taky nový jméno, pan Mafiňák. Pan Muffinák, když se to napíše. Je to pan Mafiňák. Takže čau, bitches.